Dáme si Je to jedno, záleží na tobě. Je to osobní série náhrudníků, ale záleží na komu. To bys ten, co dobře udělal. Zkus padat pomalej z dolů, Luky. Takhle. A pomalej jdi dolů. Dobrý? Nahoru? Dobrý, a pomalu jdi dolů. Netrhej sebou. Dobrý. A dechej u toho, kámo. Osm. Pojď ještě 2. Pojď ještě 1. Super. Já jsem u toho báně potil, ty vole. To víš? Jo, jsem peněz, ty vole. A bolí ti něco? Ne, dobrý. To musí, no pain, no gain. Jo. Teďka tady máme další. Počkej, má zase udělat, já to vypadá, že dělám úkoly, to? Jo. Tak to vypadá. Jdem? Jo. No. Dobrý. Tak. Co jsme tím dělali? Tak, ty vydáš za to od toho? Budu hodnej 10. Víš, zatáhni ty nohy. 6, 7, 8. Tak, to? Bomba. Tak, máme tady nový stroj, tak teď mám, kolik mám tady dát? 12. 12, počkej, to je Myslím, že to dělá dobře. Protože tady ten stroj je nový, já jsem už ještě v životě neviděl tady. Tak já zkusím 12, Jo. Počkej, to máš na obrázku, on tam už se ho bojí, jo. To máš jít zádama tam ukázat, kámo. Počkej. Kámo, to máš jít takhle jakoby zádama. Myslíš, co, že takhle zádama a takhle to chytat, to děláš dobře, to děláš dobře. Jo. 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 Pojď ještě. Zkus se možná u toho tolik schválně nešpulit, hele. Zkus se u toho tolik nešpulit, jakoby. Jo. To bylo náročný a dobrý. 20. 20, jo? Jo. To bude lehký teda. To já miluji tu mašinu. Jo, to není veslování, to je tohle. No. To je přitahování. Tak kolik? 20. 20, jo. Počkej. V pohodě, nespěchej, hlavně si nic neuděláš, co natáhneš. 3, 4. Lidi, na který moc prostoru a jsou úplně ustěný, jo, proto máte takový hodně na blízko. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
Dobrý. Tak třeba 20. Kámo, já to budu točit takhle, to je z boku, to, ať seš vidět celý. A se vidět? Takhle seš vidět, tak seš vidět do půlky, hele. Ale to nevadí. Seš vidět celý. No, jak chceš. Že to jako křižové rukama bys měl jít za mě, ale v pohodě. V pohodě. Mám 20? Máš 15. Myslím. Ne. V pohodě. Tak co, jak se dělá 10? Může. Tak můžeme. No. Tady to bylo 10, že jo? 10. Tak, schválně. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. No. Teďko, to je... Předkopy? No, To bylo taky 10? no. Tak, schválně. Myslím, nebo 20, myslím 10 nebo 20, ne? Tak. 10 si dal. Jak mě udělal 20, mě to nevadí. Tak to je no, jak uděláš, no. Udělám 20 a si aspoň zacvičím. No. Splněno. Tak, kluky, teďka jde 30 kliků. Dobrý. V pohodě, buď hezky rovnej. Kam tě hrozně přiblížila ta kamera, ale v pohodě. Budeš ještě bojovat, nebo jako, že jsi to nesplnil? Zkusím to ještě. OK, jak pojď. 15, jo, jsem dal. Jo. Zkus to prdel tolik nešpulit, buď jít jakoby rovně. Takhle dobrý. Ty vole, to se dá. Ty to dáváš, nebo ještě budeš bojovat? Ne, už to dám. OK. A i navíc.
Dobrý?